jsem z okruhu a je potřeba si to zase všechno dochystat na motorce na další jízdy. Jelikož na okruhu jsem měl defekt předního kola a nevzal jsem si sebou přední pneumatiku náhradní, ten rozměr, co jezdím, tak jsem si tam musel koupit klasický rozměr 120 na 70, jezdím 125 na 70 a než jsem to samozřejmě přehodil, tak jsem si změřil od blatníku směrem dolů vzdálenost a zjistil jsem, že ten klasický rozměr 120 na 70 je o 7 mm menší, takže motorka byla koplá víc na předek, tak jsem musel po konzultaci s Honzou Halbichem jsem musel vidle pustit zpátky dolů, jako by se mal bych motorku zase trošku natáhl a nebyla koplá tak na předek, takže teďkom musím sundat kolo, dát si tam zpátky svůj rozměr, na který jsem byl zvyklý, vidlit se zpátky nahoru, popustit v brýlích, aby to bylo zase na stejno. Takže všechno jsem si změřil, zapsal a teď to musím udělat. A aby se mi zase jezdilo dobře jako předtím, jakož jsem se na tom úplně necítil, tak jak jsem byl na tu motorku už zvyklý a přece jenom je potřeba to mít v hlavě trošku, že je všechno v pořádku a takové to placebo, že tomu člověk věří, protože té motorce prostě věřit musíš, takže to budu předělávat, pak si musím nachystat nějaké další věci, jako vyměnit klouby u řadičky, už jsou lehonce zvůlí, takže se mi sem tam stalo, že mi vyskočila rychlost, že jsem to tam nedotukl pořádně, že mi tam skočil falešný neutrál a musel jsem soustředit víc na to tam kopat, než na to, aby to tam padalo samo. To musím udělat, brzdiče musím vyčistit, řetěz vyčistit, ten přezut to přední kolo na ten předchozí rozměr, samozřejmě očistit od toho bordelu, co tam všechen je. A vyměnit olej, filtr, protože už jsem na tom model 4 dny, takže je potřeba vyměnit olej a filtr, zase zajistit všechny dráty, zkontrolovat všechny klouby, trklouby, šrouby, jestli se náhodou někdy nějaký nepovolil, dát to případně na lepidlo, očárkovat si všechno. Pak chci vyměnit ještě nádobku na přední brzdě na pumpě, že tam mám hrozně malou a jak miznou desky, tak mi začíná vadnout pumpa, jak to sem tam asi hrkne vzduchu, takže větší nádobku, aby tam bylo víc kapaliny. Takže to jsem tam objevil jako takovou menší chybičku ještě. No a pak pořádně očistit a to je asi tak všechno. Všechno jsem si napsal pro jistotu, protože co si nenapíšu, to už nevím. Takže vyměnit nádobku brzdovky za větší, vyměnit klouby řadičky za nové kvůli vůry, vyměnit olej filtr, vyčistit vzduchový filtr, vyčistit chladič od toho gum, od toho brzdného prachu, to prostě jenom jarem očistit kartáčkem, vyčistit vidle od prachu, jakože tady tohle kolem, potom vyčistit brzdiče, vyměnit přední pneu, nastavit vidle a řídítka zpět na původní rozměry pro pneumatiky Big Size, očistit motorku od gum, mušek a zase naleštit přes přední kolo a pak mám ještě v plánu, že si nastříkám ty náhradní kapoty na černo, ať to mám připravené už konečně, protože jsem se k tomu doteď nedostal. Takže tady to mám všechno napsané a teď pěkně pustíme hudbu a můžeme se pustit do toho, ať si můžeme potom zase zajet další okruhy. A další okruh bych chtěl jet Brno.